Super Thunderblade je hra na Mega Drive. Očekávám nějakou letadlovku. No. A letadlo to není, vypadá to jako vrtulník. Když se podíváme, co tady máme za volby. Obtížnost médium, dáme si rovnou lehkou. A nebo ne, dám si to, co tam bylo, a pak budu brečet. Ovládání normální. Nebo obrácení. A sakra, tak to bude nějaká 3D. Dáme radši obrácený, na to jsem zvyklý, jestli to bude to, co to bude. Tohle budou asi životy, takže 7, to je jasný. Nějaký zvuky, to mě nezajímá. No, můžu jít na to. No, zatím to nevypadá jako 3D teda. Teď už jo. A sakra. Tohle bude asi těžká hra. Já zase střílím dopředu a nevidím na co. No počkat. No mi to ale neřeklo, jak to mám ovládat. Já pořád jenom držím střílení. Ještě bych možná mohl vystřelit něčím jiným. Musím měnit tlačítko. To ale nebylo tím, že jsem to zkoušel. To bych chcípnul stejně. Další život. Tohle je nějaký kulomet. Ne, to je furt jenom kulomet asi. Já jsem nějak zastavil. A já můžu brzdit. Teď tím tlačítkem můžu brzdit. A k čemu to je? Je to na čas? Není? A takže já můžu jako takhle pomalu letět. Takže počkat, vyzkouším jiný tlačítko. Taky střílí a zároveň to hází ty rakety dolů. Tohle nedělá nic. To asi všechno. Pauza. Já pustím brzdu, popojedu jenom. A pak všechny zabiju. A pak zase budu pokračovat, ne? Takhle by to šlo přežít srabácky úplně všechno. Možná. Tam dole něco je? No, už to není. Ty stromy nejdou zničit, že ne? Barák se mi tady objevil do cesty. A takhle by to bylo moc pomalý. Já jsem stejně už jednou umřel, takže teďka budu hrát normálně. A pak když tak zvolím srabáckou taktiku, navíc mám hodně životů, takže musím být úplně zlý. Když tady budu takhle kroužit, tady to blbý mezi těma barákama, asi zabrzdím na chvíli. To narvu do toho baráku. Lidi mě vyskakujou. No, tak teď mě právě sejmulo něco, co vůbec nevím, co bylo přede mnou právě. Když bych tady takhle třeba kroužil furt dokola, to by mě nic netrefilo, si myslím. Ale trefím se do toho paneláku. On to strašně pomalu reaguje. Bych tady chtěl jezdit takhle do kolečka, ale no, než to klesne, to je půl hodiny. Jako do strany to celkem ještě jezdí, ale... Co ty tanky tady? No, jsem měl naplný kotel dolů a oni mě sejmuli hned. A je, boss. Tady mi brždění nepomůže. No to je dobrý, no co tady budu dělat teďka? Nevím, jestli mu to něco udělalo. No, takže budu dělat taktiku jezdit dokola. Občas něco trefím. Ale už mu něco bouchlo. Už nemá jedno dělo. Sice to není moc poznat teda. Jako nestřílí, ale že by to bylo nějak vidět. Tak teď už je tam jenom on sám. Jednoduchý. No, to bylo dobrý. Je blbý, že já přes ten vrtulník prostě dopředu nevidím, no. Ne, že bych teda jako stíhal na něco zareagovat vůbec, protože to vládá strašně tuze. Radši to brzdím na chvíli. Bezpečný ty paneláky, já jsem do nich sice ještě nikdy nenaboural, ale pořád čekám, že se to stane. Nic nevidím. Nevidím před sebe prostě. Potřeba průhledný vrtulník. Ta stíhačka, já jsem myslel, že to do ní nacpu. To je Rambo vrtulník. To je ten tlustej s těma křídlama. Z Ramba dvojky. To je přesně on, to vidím.
Ale já jsem ve druhém levelu a není tady jiný prostředí, nic, vypadá to tady stejně. Tyhle divný paneláky vyskakující. Či zabrzdím na chvíli. Ty tanky jedou. Tím čím jsem myslel, že tam budou čekat na místě a oni jedou. Zabrzdím trošku, on uteče. Tam někdo ještě střílí tank. Jsou to nějaký naváděcí rakety naštěstí, ty pozemní. Sakra, tak to jsem myslel, že je po mně už. Nějakým zázrakem jsem to přežil. Jako jediný, o co se tady snažím, je vyhnout se těm panelákům. A tady bude pozdorší. Nebude. Aha, já se nejbu. Můžu zabrzdit? Tady to nebrzdí. Už se hejbu. No a máme z toho letadlovku, tak přece jenom. Nahoru nemůžu, jo. Nahoru dolů ne, jenom prostě do stran. Chci to mám zničit. No ale to je blbý, když nemůžu dopředu. Letadílko, to zničím. No jo. Čakra, nemůžu dopředu, úplně divný. Pak tady když přestřelím, tak už to nesestřelím, to dělo. Letadlo tamhle doleva nemám chodit, že jo, protože tam je to všechno, no samozřejmě, ale teď už to nesejmu. Oni ty letadla i startujou proti mně, aha. Tohle už neodstartuje. Odstartuje. Tuhle střílu nesejmu. No a co jsem, jako kam jsem měl jít, když nemůžu dopředu. To je divný. Přijde jako, že tady neumím dát dopředu, nebo já nevím. To zheblo, jo. Jsem myslel, že to budu opakovat a musím zničit to, co jsem ještě nezničil. To teď jsem teprve ve druhém kole, aha. 5 minut. Ježiši, brzdí! Co je? Já jsem si sedl na zem. Tak tohle nemám rád v těchto hrách. Sloupy. Kterým se musím vyhejbat. Co je? Já si tehdy střílím... On nepřítel střílí skrz sloupy, jasně. Proč ne? Klidně. Kdyby zkoušel nějaký nesmrtný... Nespravedlnosti. Nesmrtelnost bych na ně chtěl vyzkoušet, to jo. Ježiš, musím dolů. No to nestíhám, já jsem stál na brzdě. A oni mě asi sestřelili ještě, než jsem stihl nabourat. To už je trošku hustý, ne? Já jsem asi naboural do stromu. To je to nahoře. Bude určitě se střelit, to určitě nejde. Ježiš, já jsem se plazil po zemi, jsem se přilepil a nemohl jsem jít letět. Tak já tady... No konec. To jsou normální, oni střílejí skrz ty šutry. A ještě já se tam musím vyhýbat a když zrovna v té díře, kam já potřebuji letět, letí nepřátelská střela, tak co s tím? Jsem na prvním aspoň něco. A to byla jen taková zkouška, teď si dám tu nejlehčí obtížnost. Mě to stejně asi vůbec nepomůže. No, 7 životů, tam jsem byl mrtvý, ani nevím jak. Ale já můžu pokračovat. Cože? A to jsem si jako změnil život, tu obtížnost a můžu pokračovat s jinou obtížností dále. Se mi nějak nezdá. Uvidíme, jestli to bude podobně těžký. Já si nepoznám. Tady nemůžu brzdit, protože... A když nebrzdím, tak to narvu do tohohle. Když zabrzdím, tak... Je taky po mně. No, si to musím nějak kombinovat. No, to půjde. Au. Jen co jsem to dořekl, samozřejmě.
Tak teďka nesmím být tady u stromu, takže musím být jen tady nahoře. Nevím, jak přežiju. Taky, že to nepřežiju. No tak ono už to nepůjde. Teda. Před chvíli jsem si myslel, že to půjde, ale jestli mám teďka furt tu těžší obtížnost. Kde člověk to tady ani nepozná. Se budu zbytečně snažit na těžší obtížnost. Mě to nějak šlo teďka chvíli, asi tak 5 sekund. To už vidím minutu před tím, že už je po mně a nedá se s tím nic dělat. Brzdím. Jo, co tam? Co tam přisál do zdi? Já nevím, jak to, že žiju. Já nabourám do šutru na stropě. Aspoň k bossovi, ať vidím, co tady je. Ne, šutr na stropě ne. Jo, boss. Stíhačka, která mě hned sejmula. Musím dělat zase kolečka. On si sedne na zemi, už jsem chtěl jít takhle dokola. On si tam sed. No tak tohle bylo horší, no. On je nějak moc blízko. Jak já poznám, jestli hraju na tu nejtěžší obtížnost, teda tu střední. No, já se můžu připojit a nikdo mi neřekne. Já to dám radši znova na tu lehčí obtížnost, jestli uvidím rozdíl. A tady to nějak já nevím. Zbytečně budu hrát zase první level určitě. To bude vypadat úplně stejně. No tak uvidíme, jestli tam bude nějaká změna viditelná teda. Je docela ten level dlouhej. Nic nevidím, protože by třeba vůbec nestříleli. To bych poznal. Jsem zvědavý, kolikrát umřu teď, jo. Na poprvé jsem měl určitě štěstí, jako vždycky. Takže teďka 5 životů v tahu. Jsem umřel, myslím, 3krát, jo. No tohle jsem přežil, jo. Jsem ani nevěřil sám sobě. Já nesmím jít úplně do zpátečního pohybu. A musím se furt hejbat, jinak je konec. No, taky musím dát bacha na ty paneláky, ale furt lepší než ty sloupy teda. Teď už jsem měl na mále trošku. Teď jsem myslel, že je po mně. Já furt žiju. Jsem v bose. Zázrak. Tak asi to bude lehčí. Ne, tady ne. Nepůjdu tam napřed. Počkám, až si přijede. A budu kroužit kolem. Jako předtím. Z toho sice nevidím, ale ještě, že ono to nějak napůl míří samo, takže je to dobrý. Já jsem neumřel. Ježišmarja, oni jsou tady. Už mi z toho bojlí palec, ale na tom ovladači. Málo kroužím. Se mi stane osudným. Musím trošku víc se rozhánět do stran a do výšky. No, že bych teď dělal nějakou strategii, to se úplně říct nedá. Já se snažím jenom jezdit tak jako dokola. Tak, teď jsem ztratil rytmus, teď kroužím v obráceně, musím se dostat zase zpátky do rytmu. No, dobrý. No, sice vůbec není poznat, že kroužím, ale opravdu jo. Spíš jako bych řekl, že v obdélničím. Do obdélníku lítám. No, hlavně žiju, no tak už to umím, no. Tak to už mám za chvíli dohraný. Oni asi pomalejš střílejí, oni střílejí furt stejně jako předtím, ale pomalejš, takže mi to nestíhá trefit. Jo, teď tenhle ten šílený level.
Tady opravdu nechápu, proč nemůžu jít nahoru. Střílím do jednoho místa, takže jakmile zkrátka netrefím, tak mám smůlu. Už je to pode mnou a bude to žít na věky. A pojedu teďka druhou stranou, abych si to prohlídl z týhle. Ježišmarja, proč? Proč jsem nebyl věrnej tam té straně? Když to jednou vyšlo, co to? To tady nebudu, jdu sem. Ježišmarja. Protože mě zabije i z té druhé strany, to minule nedělali. No, jsem to aspoň neviděl. Já tam nepojedu doleva. To zapomeňte. Dobrý. Teďka. No, teď to přesně netrefím, tady ty střílny, a už mě tam budou jenom zabíjet. To tady zabiju úplně, já se přes to teďka nedostanu. Tohle je těžší než celá hra. Já musím takhle sem tam úplně po celém obraze asi. To zkusím příště. Jestli nějaký příště bude. Prostě furt, jako kroužím v normálním levelu, tak tady budu jezdit zleva doprava furt. A hele, 4 minuty. Jsem lepší. No tak teď jsem zvědavý na tu poušť. Tak zase jdu obdélničit. Ježiš, tady to mi to kazí, ale... A to přistávání je nejhorší. Nevím, k čemu to tam je, ale... Já vždycky nechci přistát a ono mi to přistane a tím pádem se zastavím a všichni mě sejmou, protože stojím na místě. No tak to... Moc sloupů. Ještě jsem blikal, to bych asi nepřežil. Já nevím, proč vrtulník tady lítá u země někde. Místo, aby letěl někam do nebe, do bezpečí. Třeba tady tu skálu. Tak já letím dovnitř, do jeskyně. Tak jo, dobře. Jeskyně plná vrtulníků. Se ani nesnažím zastavovat. Možná ta chyba, ale... Ne, tady už zastav. Přede mnou skála, tak co mám dělat? Mám konečně východ. Ježišmarja. Ne, ještě život, no. Poslední život. Se zase nedostanu k tomu bossovi. Tamhle jsem... No, tak já jsem tam viděl stromy, tak jsem se rozhodl místo, abych kroužil jet nahoru. A tam mě potkali střely, no. Tak když tady se nedá kroužit, tak jinou taktiku na to nemám. Tohle je hezký zvuk. Takový plynulý. Hele, tam jsou nějaký svý obrázky. Panda. A panda. Takový hezký plynulý podepisování. Sice to vůbec není vidět na tom červeným šíleným pozadí. No jsem na prvním. No. Tak jdem. Připojit. Jestli mi to řekne, že se hraju na nejlehčí obtížnost, a proto se nemůžu připojit. Proto. Znám ty jejich triky. Takže. Kolečka. Tady to párkrát někam narvu. Hlavně nepřistát. Teď jsem udělal taktickou chybu, že jsem se vrátil do protisměru. Ježíš, já jsem se tam chytil vrtulí. A vždycky mi to šlo a takhle trapně u toho východu se zabiju. Jsem přežil. Zase. Vchody, to je nejhorší. Ne, nejhorší jsou tady ty šutry nahoře a dole. Nevím ani, co mě zabilo, možná ten šutr. Tady to člověk ani nepozná, proč umřel. Já nic nevím, tady by ani ty nepřátelé nemuseli být. Zabrzdit musím. Nevytočil, no, stejně jsem to nevytočil. Tak tohle asi tady přesto se nedostanu. Vidím to v ledě, tady zase. Tak když se trefím do díry, tak je zase po mně. Jsem všel takhle proti, neudělám, a tady nemůžu dělat žádnou taktiku. Jsem se mám někam trefit, prokličkovat, tady ani nevím čím. A oni hlavně střílejí skrz to, to je podvod. Se nedá bránit.
Potřebuju východ. Tohle nepřežiju tady. Dejte mi východ. A boss. Zázrak. Jo, tak tady poctivě kroužit. Jak to jít, jsem měl na plný kotel? Trošku jsem do něj naklepal, dokud jsem... Ale zničil jsem mu motor. Se nedá vyhnout. To nevím teda. No to strašně pomalinku lítá do stran. Nahoru, dolů, ještě jakž tak. Ne, počkat. No do všech stran to lítá prostě blbě. A do stran to lítá víc, než nahoru, dolů. Mám takový pocit, že tady přesto se nedostanu. Ale já se chci dostat aspoň do třetího. Chci vidět, jak bude vypadat. Kdybych trapně dvakrát nechcípnul tady o ty vchody, tak bych měl ještě dva životy, třeba bych ještě zabil. No tady na to nevidím žádnou taktiku, prostě náhodně lítám a doufám, že neumřu. Jsem plný kotel. Já potřebuji nějaký nový motor, to vůbec neletí tohleto. No, se stromy mě sejmou, jo. Zabrzdit, rozjet se. Šutr na stromě. Na stropě. No, na stromě bych se vůbec taky nedivil. No, kdybych letěl takhle prostředkem, tak mě stejně... Aspoň mě nezabijou ty vrchní. Ty vrchní šutry. Už, pryč. To bylo moc daleko až do hrobu. To tady vůbec není ani místo. A vůbec. Jak to, že nemám obrácení řízení? Já dám nahoru a letím nahoru. Pak mi to má jít. Teď jsem si to tam nastavoval v obráceně, aby to bylo. Brzdím. Trochu jsem tam brousil vrtulí, já jsem to viděl. Poslední život, no tak teď je to ještě horší než předtím. Chám bose. Už tady byl. Já mám ještě život? Já jsem ho vzal. Myslím, že mám už poslední. No a co teďka? Tady akorát umřu. Jsem mu naklepal. Tohle mě sejme. Sejmu mu ten druhý motor. Nebo dělo, nebo co to je, to vypadá jako motor. Jo, sejmu jsem mu to. Tak teď už bych ho mohl dostat, ne? Protože je bezbraný, ale nesmím si tady sednout na zem. Zebnul. No, jenže to je jenom půl levelu. Teď zebnul. Au, to už jsem viděl, že nejde ani. Mohl jsem zabrzdit, ale to by bylo jenom prodlužování smrti. No, ještě mě tam dorazil skrz zeď. Už se nikdy nezapíšu. Musím nějak připojit aspoň za toho bose. Tohle nedám. Co s tím budu dělat? Já chci vidět ten třetí level. Nutně. Já jsem se teď usmyslel, že to potřebuji vidět. Zabrzdil jsem. To bylo. Brzdit ten vrtulník trošku umí. To je asi to jediný. No. On taky moc rychle neletí, takže zabrzdit z té nulové rychlosti není takový problém. Žiju? Oni mě nechali žít? Brzdím. Všechno to tady pokosím a radši letím pryč, než se rozhodnou střílet ty tanky pode mnou. Tady musím opatrně. Já jsem si teďka všiml, že mám právě to normální ovládání, místo abych měl obrácený, a tak jsem zjistil, že to neumím najednou. Tam jasně dával reverse. Tohle je nějaký reverse. A nejhorší je, že když teďka už jsem to chvíli takhle hrál, tak kdybych si to přehodil, tak to nebudu umět už vůbec. Teď už to musím dohrát takhle. Když má ty hustý... furt stromy. Chvíli jsou tam stromy, chvíli jsou tam sloupy, oboje začíná nas. Tak se to mám potom vyznat. Boss.
Musím ho tady rychle sejmout, dokud takhle přijede. Jo. Že kdybych mu nesejmul tenhle jeden motor, tak je to pak hodně zlý. Tak bych řekl, že to nejde. Tak teď jsem si trošku dovoloval. To trochu očesalo podvozek. Ty naváděcí rakety ho docela zavíjejí. Mě to očesalo kabinu. Nemohu zhrnout, ne? No, teď zhrnu já, ale mám hodně životu. Vidím to nadějně. Určitou naději vidím. Prst připravený na brzdě. Kdyby náhodou k něčemu bylo. Hlavně nebejt v klidu. Pořád se posunovat, brzdit, tak. No, už jsem to nebrzdil. Sice jsem stál na brzdě, ale... šlo to. Výjezd ven, zabrzdím. Dobrý. Ježíš, už zase vjezd dovnitř. Proč? A ještě se tam netrefím. Tak, to je největší trapas. Trapas by nevadil, kdyby mě to nestálo život, no. No přes ty sloupy ani nevidím nic už. No. Tohle mám jako vykličkovat. Když umřít a projet na tu nesmrtelnost, když se objevím jako novej. Šmarja proboha, dejte mi už konec. Oni mi dali konec. Dobrý, a dejte mi bose a honem další ledo. Ježíš, další jeskyně, ježíšmarja. To jsem se moc daleko neproletěl teda venku. Co je? Vždyť jsem to tak krásně vybíral teďka. Jo, rychle ven. Žiju, boss. Nebo co tady bude? Ježíš, tady bude tenhle level šílený. Tak to nepřežiju s jedním životem. Kdybych aspoň mohl jezdit dopředu. Co to je za nesmysl? Já jsem říkal, že budu lítat doleva doprava. Jaký boss, ne? Tak jsem nic netrefil a teďka mě to zabije. To nemůžu ani prohlídnout, když tady musím koukat, kam střílím, co lítá proti mě. Ale vlastně moc toho dělat nemůžu, takže vlastně je to jedno. Hezký pásy. Je to sice hrozně cukatý. Zabiju. To se nedalo. Já ještě žiju, jak to? Když už jsem neměl život. Já to přežiju. Zázrak. Že bych se dostal do další. Dostal jsem se do dalšího, tak to jsem teda fakt nečekal. Teď tam bude úplný peklo, ne? Voda. Ne, to je hezký. Počkat, já se kochám. Jo, to asi nešlo sestřelit. Mně se to zdálo divný, že bych sestřelil letadlovou loď, nebo co to je. A to je bitevní loď nějaká. Ale je nějaká moc velká na to, aby šla sestřelit. Tak jsem to do ní narval, no. Počkat, můj podpis. Ode dneška se podepisu panda a hlava, hlava. Připojit. Cože? Ono to nejde, jak to? To mám omezený připojení, nebo a všechny jsem vyplejtval na tamto. No, tak to se moc... Já nepodívám na to, jak vypadá další level. Jak to, že tady bylo v obrácený ovládání a nemám to. Zkusím to takhle, jestli to bude, jestli to vůbec funguje. Jestli to něco udělá. Na ten druhý level je šílený, ten už prostě nepřežiju. No teď je to obrácený. Dávám nahoru a letí dolů, to je v obrácený ovládání. Oni to tam mají prostě v obráceně. Mají obrácení, ovládání, obráceně. Víš,
jsem to asi narval do toho paneláku. A nebo mě rovnou i něco sejmulo. To obrácení zadání možná tolik potřeba není. Ale třeba u nějakých simulátorů nebo něco, co vypadá víc jako simulátor, tam si to dávám vždycky obráceně, protože jinak to nejde. Ale stejně je to jenom o tom, jak se to člověk naučí. Když se to naučil obráceně, tak to taky nebude problém. No jako tohle to bych ještě dal, že jo? Tady to je vlastně o ničem, tady jenom lítám dokola. To druhý je peklo. A třetí nevím. No vlastně není žádná výzva. No sakra. No teďka budu mít problém s tím ovládáním zase. No to říkal. Přesně jak jsem to říkal. No jo. Je to tady. Tak to už nemá cenu. Hezky to zeblo poboje najednou. No, tak tohle je pohodička. A možná díky tomu, že omylem zatočím na jinou stranu. Kvůli tomu ovládání, tak mě to třeba zachrání. Že nebudu dělat takový blbost, nebo že udělám něco, co ta hra vůbec nečekala, že člověk dokáže udělat. Kdyby tam v tom druhém levelu nebyly ty šílený sloupy, kde se ani nedá proletět. To i kdyby tam nebyl žádný nepřítel, tak by to bylo těžší. Jak se to pomalu hejbe. Tak bych ještě nějakou šanci viděl, ale tohle. Takže první level, kromě bose, je jenom o tom, že si tady lítám takhle do kolečka. Vůbec nic mě nezajímá, jenom lítám do kola. No a pak tam bude ten... Pak tam bude ten 2D level. Což je úplná pekelnost. Musím tu moji taktiku, no a nevím, jestli je to dobrý nápad úplně. Se budu vracet do těch střel. Ale zkusím to, no, musím se to vyzkoušet, třeba to bude nějaká taktika, že to bude vycházet. Tohle to hrozně cuká. I ten pohyb do strany. No, tak to nepomůže. To asi žádná taktika nebude. Bude taktika si všechno zabít, což taky nejde. Nejde všechno zabít. Zabít jenom to, na co tady došáhnu. To je asi to všechno. A tady z druhé strany mě něco sejme. Hotovo. Tomu nic neudělám. Přece nemůže být jako... Něčím se musí lítat dopředu, to mi přece neříkejte. No ne, prostě mačkám všechno a nic. Zapte mě, jasně. Nula životů. Jak to, že když mám nula životů, tak ještě žiju? Už se mi stalo několikrát. Jako ruku do ohně za to nedám, že bych tam... Ale koukal jsem se a říkám si, mám nula životů, teď umřu je po mně. Umřel jsem a nebylo po mně. Tak já nevím, jestli se mi to zdá všechno. No. To už by byla dobrá, kdyby tam nebyly ty jeskyně. Tam ke konci to bylo úplný peklo. Konečně po půl hodině vyjedu z jeskyně a hned do ní zase zajedu. Tady jsou aspoň jenom sloupy zatím. A potom tam ty stalagmity a stalaktity. Konečně bych si měl zjistit, co je co. Nepotřebuji to vůbec k životu. Nepotřebuji. Já jsem dostal nějaký životy, jakože mám dva. Mám ještě jeden v zásobě. To bude moje smrt. Už jsem viděl. Nula životů. Teďka, když umřu. Leď. Já mám obrácený ovládání a dám nahoru a ono to nejede, protože on jede dolů.
Musím si to ovládání změnit. A teďka už nebudu umět ani to jedno ovládání, ani to druhý. Já jsem to pauznul, jsem chtěl odmáčknout. Ne, já mám nový podpis. Hajlovací panda a dvakrát hlava. Tak, to jsem já. A už jsem tam skoro všude. Uděláme si option. Dáme tohle, aby mi to už vůbec nešlo. Tak teďka už bych se vůbec stejně tam nedostal. Připojit. Jsem na to zvědavý. Jestli si to budu plíst, jestli jsem to hrál už dostatečně dlouho na to obrácené ovládání, abych si to plet. A radši zabrzdím. Opravdu ta brzda se asi musí využívat. Oni věděli, proč ji tam dali. Zabrzdíme trošku. Hordy všeho. Teď jsem přesně chcípnul kvůli tomu, protože jsem dal dolů, že jsem chtěl nahoru. No. No. Zásada číslo 1. Nikdy si neměňte orientaci toho ovládání po polovině hry. Protože pak to dopadne tak, že to nebude člověk umět ani tak, ani tak. Ne, to už nešlo. Dole stromy, nahoře hejno, kulek. Si právě říkal, jako, to člověk už vidí dopředu a ví, že už tím se neudělá. Buď do stromu, nebo do těch střel všech. No, nebo sejme tady ten krápník. Ježišmarja, tak jsem chtěl jít doprava dolů, co jsem taky šel, ale on než se rozhodne, že to udělá, co já chci, tak taky hodina. Boss. Musím ho nakrmit. Čalopy jak mě nakrmil, ale tohle musím nechat na náváděčkách, aby si s tím poradili asi. A hlavně nepřistát. Musím být zase úplně blízko tak, teď by to mělo být v pohodě. Trochu si dovoluju občas. Tak. A teďka to bude ještě horší, než to bylo. A mám málo životů, předtím jsem jich měl víc. Ještě přes ty výbuchy nic nevidím, zase mě sejmul ten šutr na stropě. Tam vesele přistanu na oběd. Přežiju to. Teď bude asi vchod hnedka, já to vím, znám jako své boty. Ty jeskyně, tady jsem jako doma. Tak teď jsem neviděl absolutně nic. Mám pocit, že mě zabil zase ten shooter, ten je úplně nejnebezpečnější. Teď jsem se tam měl trefit. To měl hezky vypočítaný. Já jsem brzdil, aby jsem nenarazil tamhle do toho, který roste ze země a narazil jsem tady do toho ze stropu. Asi mám 3 připojení, bych si tak tipnul. A nebo že by se do třetího už nedalo vůbec připojovat. To jsou takový dva moje tipy. A jelikož tam není žádný počítadlo, kolik mám připojení, tak bych spíš řekl, že do třetího se už připojovat nedá. Ježišmane, nemůžu být tryskáč, taky s tou vrtulí je strašně široký, to je rozumí. Jsem to ubrzdil, ku podivu. Jsem ani nečekal, že se stane. Dole je strom, tam nemůžu. No to kam mám jít, jako kam mám jít? Zabrzdit a spodem to vykroužit. To jsem mohl udělat. Já jsem věděl, že už to nevyjde. Měl zase 2 životy už jenom. Když to budu dát takhle po zemi, aspoň vím, co
mě čeká. Pokud oni nestřílejí skrz zdi, to bych stejně, kdybych jel rovně, já jsem chtěl zastavit i doleva. Kdybych jel rovně, jak mě to zabije tou vrtulí zase. Chtěl jsem jít nahoru, měl jsem brzdit. Ten člověk furt musí stát na brzdě, jinak se to asi nedá. Asi jo, to bude asi ten klíč, protože nic jiného tady v té hře jako nemám, co bych mohl použít. Tady se zase netrefím do prostřed, netrefil jsem se. Mě zabije ten nahoře, protože on čumí skoro až dolů, ale když zabrzdím a chci se tam nadspat, tak zase mi všechno sejme. Dobře, nezapíšu, to bych se musel dostat dál. To se asi nestane. Abych chtěl ještě tu poušť, jenže i kdybych se dostal dál, se zhebnu hned na začátku někde. A nevím, jestli se tohle má jako naučit naspaměť, kudy mám lítat, kdy, kde bejt. Asi by to taky šlo, on tam jsou zřejmě všichni vylítávají pořád stejně. To musela být úplná pakárna se tohle to učit naspaměť. Teď jsem byl úplně v bezpečí, ale nevyšlo to. Ale kdybych věděl, že jsem v nebezpečí, tak stačilo přibrzdit. No. A už mi to vyšlo, jenže já jsem si myslel, že mě nedoženou. No, takhle bych potřeboval lítat. Co bych byl tak úplně u kraje? Co kdybych byl úplně u kraje? Tady jenom nahoru jdu. No. Já to přežiju, to. Já si tady zabiju vovrata. Dejte mi tu jeskyni, já chci do jeskyně. Dejte to sem, kam si. Říkám, že chci jeskyni. Když chci jeskyni, tak mi sem nedávají. Konečně. Když je nějaká výzva, jo, tady to jednoduchý ničem. Tak a teď půjdu zase do strany. To je mnohem jednodušší. Ty lamy jezdí tamhle v prostředku, já jsem tady v bezpečí. To je jednoduchý level. Počkat, počkat, jsme si nedomluvili. Tak. Tak teď už se toho nebojím. Oni chtěli, abych hrál podle pravidel, no tak to ne teda. Takhle. Nějak rychle umírá. Když vidí, že nemá šanci, tak to vzdává. Tak a mi to očesává tu vrtuli. Mi to jednou očeše úplně opravdu. Tak. Jděte sem pořádný jeskyně, 100 sloupů chci, úplně zeď, krz kterou nejde prolítnout tady. Ukážu, jak se to dělá totiž. Co to tam vybouchlo? Jo, aha, moje raketa někoho sejmula. Paní Rusy, jsem tady bezpečí. Tak tohle teda nevychytl. Jak to je, jak je to možný tohleto? Já se zabiju vrata, nepotřebuju nic, ani nepřátelé nepotřebuju. Nestačí vrata. No počkat, počkat, já nejsem připravený. Tak, můžeme. Co je? Někdo tady zase podvádí. Jsem tady našel hezkou taktiku. Ještě jsem byl neviditelný chvíli. Něco mě sejmulo. Já jsem viděl, že už tam vystřelili. Já už jsem si říkal, že to neubrzdím, tak zkusím to proletět. Musím to radši brzdit. Na sakra. Ale takhle to půjde. Tak to jsem to přežil. Podle mě jsem to neměl přežít tohle. Kdyby byl ten vrtulník trochu akčnější. Tohle mě nemělo ale trefit. Nula životu. A teď už vím, jak na to. Teď už nemají šanci. Jsem byl tak nadšený z toho, ale dokonce se zapisuju. Že jsem našel taktiku, že jsem z toho umřel. Ale teď už se to nestane. Doufám, že se můžu připojit. Jestli tam nebude připojit. Už jsou skoro všude opice, nebo medvědi, nebo co to je. On je to opravdu jenom na 3 připojení, nebo na kolik? To se mi snad stá. Ale mě se jen tak nezbaví. Zkusím. Já tady neskusím tuhle taktiku, tady mě sejmou paneláky. Hm.
To nevadí, tady ale taktiku nepotřebuju, tady jenom takhle nudně budu obdélníkařit. Ten vrtulník je hrozně pomalej, ale to je strašný. Tak tohle je takový úplně přeskočitelný level, jako rovnou by se mohlo začínat od dvojky, protože tohle to, to je. Teda nevím, proč ty paneláky takhle vyskakují. No jasně, asi ta grafika zvětšuje, jak jsem blíž, ale... Asi jo, bych udělali trošku víc. To asi nemohli, asi to zase nemělo paměť nebo něco. A i tenhle Mega Drive a podobně, ten uměl zoomovat pěkně věci, myslím. Uměl i NES. Počkat, teď nesmím mudrovat, když tady se něco děje. Ne. Kroužit, pořád kroužit. Hlavně nestát prostě na místě. Jasně, tam mě sejmou. A nevracet se, protože oni střelili po mně. Že ty střely dopadají za mě a jakmile já otočím směr, tak vlítnu přímo do té střely, která po mně šla. Trošku mi to ale připomíná i tou grafikou, aspoň tou střelou, touhletou nabíjecí, co tam střílel ten boss. Hru na hracích automatech G.I. Joe. Pořádná smažba, kde vybuchuje úplně všechno. Ale taky těžký, jsem nikdy nedohrál. A tak je to i až pro 4 hráče. Třeba je tohle nějaký předchůdce. Vlastně to byla podobná hra, akorát se tam běhalo lidma takhle dopředu, ale ne, neletělo vrtulníkem. Já si myslím, že jsem ani neumřel. No, musím to říkat, musím prostě, a bez toho vlastně nemůžu bejt. Nemůžu dělat jakože nic až do konce. Víte mi tam ten šílený level, kde nemůžu lítat dopředu. Tam zase ztratím 50 životů, protože tam opravdu nevím. Zkusím to, jako jsem to hrál poprvé. To znamená, snažit se trefovat všechno a potom se schovat do strany. První bude tady vlevo, nepřítel. Střílej taky pohodně, že jo? A my si střílej? My střílej náhodně? No oni nestřílej po mně. No střílej, já nevím kam ani střílej. Střílej po mně, tak co zkoušej, že ne? Nebo já nevím. No, tohle mě vždycky sejme tady před tím letadlem. Co proti tomu dělá, to netuším. Že je to o náhodě. Tak, polovina životu ptahů. No a jsem tady, takže tady to očítuju. Víte mi tam jeskyni, ale moc jednoduchý. Tohle je nejtěžší část ve hře, vchod. Zabrzdit. Ale to je ještě v limitu. Tohle je vlastně jenom takový pokus, protože mám jenom 3 životy, takže...
teď vyzkouším. A pak se všema životama pojedu naplno. Já bych měl zastavit, počkat, až na mě vystřelí, jenže já je nevidím přes ty slupy. Pak teprve začít uhejbat. Teďka bych radši byl pořád jenom v té jeskyni. Tohle mě tady ruší, ten venek. Ve svém živlu. Ač jsem zabrzdil, již nevím proč. Jo, vím proč, protože mám to zpomalí, aspoň si myslím ty střely. Že se k ním tak rychle nepřiblížím, to musím rychle sejmout. Do prčic, tak teď je problém. No, už je to dobrý. Už se to vyřešilo. To je takový tichý nepřítel, skoro nic to nedělá. Za zvuky. Ani když to bouchá. Takový pšouk. Jsem dělal blbost, jsem tam machroval. Kousek nad zemí a rozhodl jsem se jít nejdřív ještě dolů a pak nahoru. No, to bylo přesně to, co jsem neměl dělat. Já nějak dlouho žiju na to, že to je jenom pokus. Nevím, proč jsem tam teda takhle jako kličkoval mezi tím bordelem, co tam je v prostředku. Když tady mám takový klídek. Zajímavé, jestli to jde i na druhé straně, určitě jo. Ale ne, zase vchod, no, to mě vždycky rozhodí a zabije. Když se o to nezabiju, promluv sám. Poslední život. Teďka nemám život. A to je konec. Možná když letím ze zhora, ta 2D hra taková, tak tam je to třeba jinak, nebo já nevím. A už tam byl skoro konec. Ale zapíšeme pandu. No, na prvním místě? Jsem myslel, že když začínám z tohohle levelu, kolik mám bodů? Takže budu mít o mnoho méně, než když jdu. No, od nuly? To je divný. Než když jedu od prvního levelu, tak mám jich víc. Ale proč takhle blbě? Potřeboval bych vymazat ty sloupy. Nebo takhle. Udělat je průhledný, abych skrz ně viděl, aspoň kdo na mě střílí kdy. Nejde, nejde. Tady dělám. Jsem tam stál a koukal jsem do zdi, naštěstí mě to nezabilo. Jsem měl odbrzděno. Jsem nejdřív zabrzdil před zdí. Pak jsem to odbrzdil a byl jsem furt před zdí a nic se mi nestalo. Jsem právě myslel, že bude po mně. Takhle. Přesně hnedka ilustruju to, co říkám. Aby to bylo líp pochopitelné. A prostě se to nestalo. Že by to bylo tak vymakaný, že když nejsem rozjetý proti zdi, takže neumřu. Se mi moc nezdá. Možná jo. Ty dveře. Ten nejhorší nepřítel dveře. Předtím to byly sloupy, ale na ty už jsem vyzeral, ale na dveře asi nevyzeraju. Musím mít trošku prst i na brzdě, kdyby bylo potřeba. Kdyby mě rychle něco šlo. Tak tohle je jako blbej nepřítel, že to tady zdržuje hlavně. Já potřebuji se dostat dál a on tady takhle otravuje. Když je takhle otravnej, tak já začnu tady riskovat a pak umřu.
ním hraju skoro. Tak už mohu umřít, ale teď už rozhodně umře teďka. Když tady budu stát takhle až do konce hry. Asi nepůjde. Počkám, až něco vystřelí, pak poletím nahoru. To je prostě nebezpečný, že já jsem tady nahoře třeba. Čekám, oni vystřelejí, když jsou za těma šutrama všude. Já to nevidím, pak nestihnu zareagovat. Takže já prostě tím neproletím, tím kravincem. Musím se čekat nahoře, nešlo nic dělat. Poslední jeden život ještě mám, jednou můžu umřít. A je zase tady ty dveře. Žiju. No tak mi dali hned další. A sejmuli mě za ním, ale tak poslední život teď už opravdu. Potřebovalo x životů, a ne tady vlítnout rovnou do téhle střely, kterou jsem ještě ke všemu viděl. Ani se nezapíšu. A teď už se asi nepřipojím. Připojím. Tak teď už asi naposled. Jak jsem to mohl předtím dát bez toho? Bez toho cheatu. Kudy to letím, sakra? Tady musím být. A teď ještě můžu zjistit, že kdybych letěl po té druhé straně, tak tam na mě nedostřelej třeba, nebo něco takového. Tak jsem to prolít dveřma krásně. Jsem ani nebrzdil. Už jsem takový profi. Nevidím. Třeba nějaký rentgenový vidění. Jestli tam na mě někdo střílí nebo ne. Zapomněl brzdit. Dejte mi tam ty dveře. Aspoň je dobrý, že já se s nima nemůžu srazit s těma vrtulníkama. Protože kdyby ještě to tam bylo, tak to už je úplně peklo. Já musím prostě tušit, kdy oni střílejí za těma sloupama. Když to vytuším blbě, tak je to smrt. A sakra, jak se mi to teďka nedaří ho trefovat. Naštěstí jsem ho udělal ještě, než začal být zlej. Nešetří. Ještě je tak neschopný, že mě ani nedokáže trefit. Sakra, ale já mu to usnadňuju. Protože klesám. Ono to samo klesá dolů, když letím jenom do strany. Teď to nebudu zkoušet, jestli to samo klesá, i když neletím nikam. Když mi to napadlo zjistit, tak mě to vědět zase nepotřebuju. Hlavně, že mám životy. A je, teď jsem to zakřik. Můj hlavní nepřítel, přežil jsem ho, dveře. Nejdivně další. No, začíná mi to jít. Jsem se toho zbytečně bál. Potřeba nějaký upgrade, aby to rychleji reagovalo. Tak jsem si vzpomněl na to, že mě bolí vlastně palec na tom, na gamepadu. Jsem na to úplně zapomněl od začátku hry. No, tak teď to bude ještě těžší. Sakra. Tak teď sám sobě jsem dokázal, že jsem úplný profík teďka, no tak to je jasný. A teďka se tam musím dostat, i kdybych neměl. Ne. Já jsem čekal, že už nevystřelí, už mě
ten profesionalismus zase opustil. Můj prst. No, tak tady ztratím všechny životy. Ale musím se přesně dostat na konec. Jsem to dokázal předtím na poprvý. S nula životama, jak to dokážu i teď. To nejde zničit, já myslel, že to má zničit ten čumák. Tohle taky nejde, ty střílny. Dobře, to nic nejde zničit, já taky asi nejdu zničit. Já jsem myslel, že už jsem mrtvej a ještě žiju. A zrak. Totálně cukatej boss. Když si zrovna chtěl prohlídnout, tak ty pásy, jak tady fungují a všechno, ale tak strašně cukatý a hlavně nebezpečný, že tady můžu umřít. Když si na to ani nepodívám. Já furt žiju? Tomu sám ani nechci věřit. Teď asi nepřežiju. Přežiju. Jsem neumřel ani jednou. Já jsem tam neměl ukázaný životy. Jo, oni tady nejsou ukázaný životy, takže já nevím, kolik jich mám. Proto jsem vždycky umřel a myslel, že už mám poslední. Záhada vysvětlená. Tak jdeme do vody. A teďka tady mám chvíli času. Sice to bylo asi poslední připojení. Jo, tady byly ty lodě. Bitevní lodě. Na ty dávat bacha. Nezabíjet je. A tady zase kroužit jenom takhle dokola, jako v prvním levelu. Ty lodě teda svišti. Možná teda spíš já svištím skrz mě. Ne? Vypadá to jako první level. Ježíš, on jde v prostředku! To je novinka! To jsem nečekal. Už jsem přemýšlel, co tady bude za bose, nějaká ponorka. Takže tady nemůžu jenom tak kroužit. Musím dávat i bacha, co se tam vyloupne vepředu. Jestli tam je něco v prostředku, tak to musím řešit. Teďka třeba. Ale oni jsou stejně nízký, tak já můžu být bezpečí tady nahoře, jakli. Tam hezky počítal. Ale boss. Ponorka, že jo? Něco se tam... No jo, ježíš, on to na mě šál. To mě asi došáhne brzo, nebo ne? Já tady totiž nemůžu dělat moc velký úhybný manévry. Takže oni proti mě ani nemůžou vytáhnout něco úplně originálního, co by mě vraždilo. Já bych se tomu nemohl vyhnout. Ty navádičky to sejmou. Už jsem jí tam udělal 3 díry do trupu. Tak to bylo jednoduchý. Co? Pokračujeme. Rychle nahoru, tam je bezpečno. Trošku. Tohle nebude bezpečný. Zabrzdím a chcípnou stejně. Aspoň jsem si prohlídl loď. Ale mám hromadu životů, já to vidím nadějně, že bych se dostal... Já nevím, jestli do dalšího, ale aspoň na konec. Tohle levelu. Nějaký moc to tady nějak bouchá. Musel jsem trošku přibrzdit. Tohle mě asi sejme. Tady nemůžu ani zkoušet věci, třeba přistát na vodě. Jo. Jsem viděl, jak to tam hezky čeří vodu, když na ní zaparkuju. Je zase promakaný. Stojím na brzdě, teďka čeřím vodu. Takových lodí. Jak se od tam teď mám dostat? Já se tam nakonec nedostanu k tomu poslednímu levelu. K tomu placatýmu ze zhora, uděnýmu, hroznýmu. Tady přejede loď, no, samozřejmě. Už by mohl být ten konec, už jsem tady dlouho.
jako už mě poslechli. Tak teďka bude nějaká hrůza. Mraky. No nevím, jestli přežiju, protože mám jenom 3 životy. Teď mi teďka zmizeli, jak si mám pamatovat. Je to tady ožehné, já jdu radši úplně na kraj. Tam to znám, že je to bezpečný na kraji. To vypadá jako dělo, samozřejmě. Tam tohle. To je tady cukatý, co to je za hrozný zvuky. Nevím, co to je, ale je to hrozný. A jinak jako boss je to zajímavý. Kdyby to byla normální letadlovka tohleto, a ne taková ale šílená, to by to mohlo být super. Ty obří nepřátelé se mi líbí, že se musí jaké po kouskách vykosit. No, moc propatlaný to není ten výbuch, který to bouchá, je takový obdélník jenom. I ve vzduchu, kde není co by mělo bouchnout. Čtvrtý level. Tak to jsem vůbec nečekal, že jsem dostal. Já nemám vrtulník? Jo, oni mě ho tam přivezou, tak divně, předtím nebylo, ne? Nebo jsem to asi odmáč, když jsem to neviděl. Tam má, to bude vesmír, ne. A je, to vypadá jako první level, akorát přeskynovanej do tmy. Přesně, teď jsem chtěl říct, akorát se tam objeví zase něco v prostředku, jako ty lodě. Taky že jo. No ještě horší. Já si budu chtít sloupy, jak tak na to koukám. Když poletím úplně nahoře, taky přežiju. Ježíš, barák. Já se sejmu v barák. Teď jsem se nemohl rozhodnout, jestli horem, spodem nebo kudy. No tak teď je to bude konečná. Takovýhle prolejzačky. Ještě milion střel. Game over. No, škoda. Ještě mě dodělali, jak mají ve zvyku. Ale zapíšu se. 5 milionů. No. Jsem na prvním. Na druhým, na třetím, na čtvrtým, jenom na pátým nejsem. A teďka už tam připojení není. Je? Tak já to nechápu. No. Ale tady teda, tady to už ani neučítuju, protože tady do stran nemůžu, kvůli baráku. Může bych byl úplně nahoře jenom. Tak tam mě to sejme, ale zase bych to mohl proletět, si myslím. Ty překážky, všechny jdou možná proletět horem. Pojďme tam nahoru. Tohle nevím. To nejde koukat na všechno. Po stranách baráky, v prostředku prolejzačky a vzadu všude ještě nepřátelé a střely. Ještě pořád měnit pozici. Kvůli těm střelám. No tak to bych chtěl vidět tohleto. Jak někdo udělá. Za to opravdu mít naučený. Teď musím nahoru. Musím dolů. Jsem zůstal nahoře právě, měl jsem kroužit, jenže no, mohl jsem tady u ty překážky. No, tady už je nenapadlo nic realistického, tak takovýhle potrubí přes silnici. Přestalo? Nepřestalo. Bych chtěl moc. Teď to přestalo, teď bude boss. No jo, opravdu že jo? No jo, ne. Ty vítající roboti. A ty bude stačit kroužení. A na vádičky se o ně postarají.
Co tam? Něco bouchlo. On umřel. To se ani nevšim. On to jenom slyšel. Měl být víc promakaný. Vybouchne nahoře a zalomí to do země a ještě atomový výbuch. A nejenom, že něco prskne, ani si toho nevšimnu. A ještě mě zabije. Jsi robil moc. No, on to nepochopil, on měl umřít a místo toho zabil mě. Jsou dneska bosové, to je hrozný. Člověka by je furt učil. Umři, ne. Následuj toho svýho dvojníka. Ten to pochopil, na rozdíl od tebe. Ne, ten to prostě nechápe. No konečně. Teďka konečně sám dobrovolně umřu od trubky. Au. Jak jsem řekl, tak se stalo. A teď se stane ještě jednou. Hm? Au. No. No, dostal jsem se teda dál, než jsem myslel. Level 4. Podíváme se, jestli se můžu ještě připojit. Když tady nevidím budoucnost. Nemůžu, no. Takže ji nevidím dobře, no. A už jsem viděl do budoucnosti, že ji nevidím. No takže za mě teda zvláštní hra. Hrozně cukatá. Je vidět, že tam byly zajímavý nápady, třeba u těch tý letadlovky na konci levelu vždycky. Ale nedotažený, no. Obrovský boss, který tam střílí a já nemůžu letět ani dopředu, ničemu se vyhnout. A kdyby ještě to bylo jenom o tom vyhejbání, což je teda dost blbý. Když vím, že na mě někdo střílí, já nemůžu uhnout nahoru a musím čekat, až mě zabije. Ale že když tam pode mnou je nějaká střílna a já střílím určitou vzdálenost dopředu. A když už prostě buď na ní nedostřelím, anebo zrovna uhejbám a už to přejedu o kousek, tak už ji prostě netrefím. To nevím teda, co to mělo být. Po čemu to by tam vadilo, že bych mohl lítat dopředu. Divný. Taky mi tam zmizejí životy, takže nevidím. Nevím, kolik mám. A pak ten závěrečný výbuch toho bose. Vybouchne celý obdélník, tak jako úplně divně. A hlavně je to strašně cukatý. Tak nevím, no. A jinak třeba ten první level, tak tam člověk nemá vůbec, jako to je o ničem. Jakmile zjistí, že stačí lítat jenom ta do kolečka, tak lítá do kolečka a maximálně jednou umře, jako já předtím. To brždění asi má nějaký velký význam. Protože když je vidět, že na mě letí nějaký střely a nikam nemůžu uhnout, tak můžu zabrzdit. A tím pádem získat víc času, že vlastně jako neletím naproti těm střelám, takže je můžu tímhle jako zbrzdit a mít větší šanci uhnout, no, ale stejně jako stihnout to. Občas se mi to povedlo, no, takže jako hodí se to. No. Když je vidět, že už někam nestihnu zatočit třeba do těch dveří ve druhém levelu, tak to taky pomůže, že zabrzdím, teprve tam dojedu, protože ten vrtulník strašně pomalu zatáčí. No jinak druhý level úplná šílenost, než když jsem zjistil, že stačí být úplně u kraje a tam na mě nemůžou. Ale stejně zase je blbý, že oni střílejí skrz ty sloupy, takže já nic nevidím a najednou se tam vynoří střela. A je to hrozně hustý. Ani nevím, jak jsem to udělal, že jsem tam předtím prokličkoval. Takže naštěstí jsem zjistil, jak to obejít. No ale tady ten level poslední, tam už jsem to nezjistil teda. Tam už to asi obejít nejde a tam se to opravdu musí asi nějak naučit. Nevím. Kde je jaká překážka a kdy mám kde bejt, protože jako asi se to naučit dá, ale nevím teda, opravdu nevím jak. Kor, když nemůžu pořád opakovat ten level, ale musel bych se tam dostat, pak ho párkrát zopakovat a pak se tam znova dostat. Tak to nevím. Ale škoda, že to není trošku víc propracovaný, protože jako nápad to má. Nebo aspoň ten design, ten nápad jako zase nějaká věc, která mi lítá před obličejem a přes ní nevidím to, co po mně střílí, že jo, to je vždycky blbý. Ale docela to šlo, no, ale stejně, jako chtělo to dotáhnout. Ale zase je to rok 1988, takže stará hra, protože nový hry jsou od 90. Takže na to je to zase až moc vymakaný. No. A kdyby to bylo trošku jako vymakaný, když je tam ta letadlovka ze zhora, tak jako povolit lítat nahoru, to není o žádný vymakanosti, to prostě jenom povolím a hotovo. Tak to tam museli výslovně zakázat. A ještě ten vrtulník takový strašně obrovský. No,
Stačilo trošku to poladit a bylo by to mnohem lepší, si myslím. Takže to byl Super Thunder Blade. Já to teda vypínám. A půjdu losovat hru na příště. Což máme tady. Já to tady nemám. Jakože to tady nemám. Já jsem si to asi smazal. Aha. A sakra. Já jsem si smazal v obrazovku. Co teď budu dělat? Já jsem si tam minule přidal nějaký něco. Když jsem hrál ten Zoo Tycoon, tak jsem si tam přidal v okno. A pak jsem to chtěl udělat jinak, tak jsem ho smazal. A ono tam furt bylo. A jsem si říkal, sakra, proč tam furt je, když jsem ho smazal. Jsem ho smazal po druhý. No. A už vím proč, protože jsem si smazal tady tu obrazovku. No. Takže teďka není vidět nic. No. Ale počkat, já to vymyslím nějak jinak. To totiž vymyslím následovně. Že tam nebudu já, to nevadí. Bez kamery. No, tak. Je tady aspoň tohle. Takže já dám tady odečíst... Ne, nedám. Dám odečíst posílení. Platform. Tak to se odečetlo. Teďka to všem přičtu. Takže Scatman tady podporuje za plus 30. To máme 94. Díky za podporu. Podporuje Amigu. Martin, ten si přál hru Flintstones. Překvapení na dinosauřím vršku. A ten vršek jsem se bohužel nedostal. Něco mě tam se smažilo, už nevím co. Jo, myslím, že nějaká čarodějnice, jestli to byla ta hra. Jo, dík za podporu, podporuje NES. Pak Petiu podporuje Amigu. Taky za 30. Ten chtěl zahrát Thunder Zone, to bylo na hrací automaty. Tam si pamatuju, že ty nepřátelské střely byly, měly určitou vejšku a neměly stín, takže se těžko zjišťovalo, jestli na mě letějí nebo ne. Dík za podporu. Potom máme Filipa, který chtěl zahrát Jackie Chana a Tom a Jerry na NESu. Dík za podporu. Pak tady máme Empty Heada. Ten chtěl Contraforce. Contraforce. Což je zajímavá kontra, teda trošku jiná. Ale furt to tam bylo cítit. Taky díky. Potom tady máme pan Péro, ten ale nenapsal, co chce podporovat. Takže zatím je tam nic. Když tak mi to někam ještě napiš do komentáře pod nějaký video. Takže ten má 60. Vlastně 59, teďka by mu to jedno odečetlo. A ten chtěl zahrát Homam 3 a Zoo Tycoon 1. Ten to mám všechno odehraný už. No a teďka jdu vylosovat platformu, ze které budu losovat. Tady si to pamatuje něco z minula ještě. Takže. Z čeho to bude příště? A to bude Lynx. Ten bude za chvíli ukončený, protože mu dojdou hry. Takže něco z Linksů. No, dojdou, no, je tam 34, takže... On se moc často nevylosuje. Takže co to bude z Linksů? Kung Food. To bude nějaký karatistický jídlo asi. Tak to mi vůbec nic neříká. No a já bych měl ještě zapnout asi tohle. Protože tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit. Za to získat odznak tady pod kameru. A vybrat si platformu, kterou můžete posílit a se bude častěji losovat. Nebo hru na přání, kterou zahraju bez losování. A příště to bude hra Kung Fu na Lynx.
Asi to bude něco s jídlem, no. Ale nevím, na tom malém rozlišení to může být cokoliv, ale asi žádný kung fu bojovka pro dva to nebude s jídlem. Takže vůbec nevím. Spíš bych to typoval na nějakou logickou hru. A já si se musím přidat novou scénu, kde budu mít zase kameru i to losování dohromady. A čím víckrát tady vypnu a zapnu tuhle scénu, tak tím víc se mi tmaví kamera. To už známe. Když to takhle přepnu sem, tak se budu furt tmavší, až budu úplně černoch. No jo. To je vychytávka téhle kamery asi, nebo já nevím. Prej streamovací kamera pro streamery. To jo. Nedrží si nastavení a ještě se stmavuje. Tak musím vždycky do nastavení a znovu to zesvětlit. Tak počkat. To ještě zesvětlím teda. Tady na to úplně nesmyslně kliknu. Tak. Takže příště zase.